Čau lidi, zde vás opět GTA Z, no vítám vás v dnešním videa z hry GTA, jsem teda z multiplayer, neboli zkrátce řečeno sám po Zvotlovská a dneska to máme další díl. A jsem s hráčem Atko, nebo jak se to čte? Čau tě. No a budeme tady zase dělat racy a ty tam budeš blokovat, jo, vždycky. Jedeme za 5K a jedu to do chatu, jmenu race. Jsem, počkej. Pojď race, ne? No mě to nějak buglo. Lomeno race hodně vin. To co? Já jim měl taky klopočka. Za mnou je někdo? Počkej chvilku, já jsem tam hned flipoval. Lomeno race. Lomeno. Já už se radši chytím. Ještě nedávaj, já počkej, mě to krášlo, musím ještě pojít. Jo. A když tam pojedeme jenom dva, tak to... jak se tomu říká? Když tam budeme jenom dva, tak ti nic nepošlu, jo? A to tam asi nebudeme, to tam přijde někdo určitě. Počkej, už se tam přihlasujem. Už tam budem, jsem tam, či? Jsem tam, daj out. Jsem tam, daj out. Když já jsem tu sám. Já ho blokujem, blokal jsem ho. Fakt? Blokal jsem ho. Lol, my jsme tu byli tři, jo? Jo, vy jste byli za mnou, co to bylo za bug? Já jsem ho blokal, ale už jde. Ale je daleko od těba celkom, jsem ho blokal, to dáš. Pohoda. Ideme ještě zozadu ho zkusit bloknout. Jo. Já jsem ho hned na začátku tak zvrtol a potom to vůbec už nemohl. No. Jsem si kupoval CZ-kačka. Kolik máš? 15 a mám k tomu ještě 71 tisíc. Mě dostalo. Já mám 858k. Fotohustler, fotolosopodo, barák v Las Colinas a barák v SF u nemocnice. Takže úplně luxusní věci mám. Jo a já teďka sháním, já bych za ten Las Colinas vyměnil jakože třeba dva dny vedle sebe. SF, protože já chci mít ty dvě auta vedle sebe. Takže by to bylo docela dobré. Možná byste mi mohli napsat do komentářů. Protože bylo by to dobré, no. Ty jsi první? Co? Jo, jsem první. Já ho bloknem. Blokal jsem ho, narazil do mě. Jo. Chtěl jsem tohle... A znova jsem ho blokal, to už nedá. Chtěl jsem tohleto video natočit s tím, jak se mu říká, bofinem, jenže on je u babičky a má tam mikrofon, přes který ho vůbec neslyším, takže mu to prská, píská a nejde ho slyšet, takže je to docela blbé. Já jsem úplně zablokoval, ne úplně tam, kde jsi ještě len byl při tom mostě. Fakt? No. A tu je mostu tak milion. On je daleko, to už nemusím blokovat, to už vyhrál si. Že pora. Musíš si ale, že? Jo, skoro. 3, 2, 1. Teď. No dobré. 20k. 20, jo? Teď je dám. Cože? No jaký máš ID? ID je 102. 102. Já ti dám 7500. Dík, lol, já hodí. Prosím. Čekaj, já si dám trošku míň. Tolik? Jo, dobré. Řekni něco? No. Jo, dobré. Protože možná jsem tam byl trošku víc slyšet, já se ještě podívám. Já jsem našel kotvu, či čo je to. Ještě podívám na to. Našel jsem něco, získal jsem 1000, pod kovu jsem našel. Jsi profesionální skilla. No. Tak dobré, takže já jdu založit race a zase opětka, kolik bychom jim mohli dát. Som predu. Jsme tu zatiaľ iba my. A už jsme tu traja. Štyria. To bude velká neba. Jsme tu štyria. Piati. A nie, štyria. Počkajme ještě na někoho, ještě príde někdo. Ja ich tam všetky budem blokovať. Jo. Daj out. Štyria to stačí. Tak ok. Nepíše jeden, že či ťa má bloknúť. Ja blokujem jedného, ježiš. No tak pojď z druhé strany. Kámo, ale oni mají speed hacky, oni mě jak dohánějí.
Pojď z druhé strany, já sejím je. Idem. Jsi prvý zatím? Jo. Oni mají nějaké speedhacky, oni mě nějak dohánějí. Ještě, já jsem skadějšo, počkej. Já tam budem stát na cestě. Jo, jo, oni se tam srazili, to jsou lofasové. Suplí lofasové, oni se tam posrazí sami do sebe. Kámo, oni jsou za mnou skoro a bourají tam na sebe, to jsou lofasové. Ty jsi prvý stále, že aby jsem věděl. Jo, já jsem první pořád. Jaké máš farbu auta, aby jsem věděl? Žlutou. Takovou. Mám věc žlutou. Takovou do oranžová. Ne, mám takovou žlutou, spíš takovou jakoby do zlata, zlatou. A už tě asi vidím. Možná, já tě nevidím. A nie, to si ještě není. Tyhle ty racy jsou strašně krátké a strašně... Pojď to si ty toho skoro. A strašně na a tu je viděla. Jeden, narazil jsem do něho. A strašně na tom vyděláš, takže... Prickle Pine, kámo, já jsem jednoho, to se vyplatí, to se vyplatí. Kur, co to bylo? Horíš? Ne, ale bylo to pěkně. Jsi prvý ještě? Jo, počkej. To už dáš, doufám. Napsali mi dva lidi, hej pitíčko, není to gamer? Není to gamer. já tady jenom dojedu race a někomu tady napíšu. Jb Francisco, tady taky můj kámoš. Takže pora. Jsi prvý? No jo. Ok, dal jsi to. Kolko jsi? Natáčím. Natáčím race. A docela ti tam žuje nějaká televize. Počkej. Lomeno pomo 80. 3 cs. Tak. Natáčím race. Kámo, jedu 20 fps, to je super. Hej, dáš mi 10 000 víry. 7,5. Ok. Kde máš ID? Já jsem ID 102. Nejdeš na závod do SF? Do LV? SF to LV? To je blbý závod. Já ho zkusím z jedným za 5 000. Ukaž, tak jedem. Já tam jdu. Stihneš to? Jsi jo, tam. Jsem tu. Já ho bloknem. Jo, ok. Tak jedem. On je docela dlouhý, ale on má nějak 2,5 minuty. To dáme. Pojď levý out. Já jsem mi dal. Alebo. Já ho bloknem. Lol, na speedhack. Však já to vím. Nějaký rychlý. Já ho dobehnem a bloknem. Však já si to tady vždycky, kur. No dobře. On tu narazí, doufám. A já jsem ho blokoval, ježiš. Já jsem se rozsekal. Já ti to říkám, tohle ten race mi nejde. Pojď, ale ještě ho můžeš srazit, pojď ho srazíš. Já ho dobehnem nějak. Kámo, zapni speedhack, zapni ho. Já? Jo. Já jsem si ho vymazal. Ty jsi měl speedhack? Aha, mám, já jsem ho používal i na CS-ku. Já jsem tady jediný, který neměl žádný mod? Nevím, já jsem ale na CS-ku hackovaně bodol. Aj také. Hele, Bayside tady je vpravo, tady jsem tam žádný. Já ještě dobehnem asi, já zatím ho nevidím. Ale srám kde... ho. Zkusím, až dobehnem vlastně. Hele, večer možná bude tuning. Kámo, to bych možná mohl vyhrát, mám foto, losopodo, neony, a jak se tomu říká, neony, specka a full tuning Hustler. Hustler je fakt super auto, jo, a já lidi přemýšlím o tom, že si na něho dám jinou barvu, protože ta barva, no, ne že se mi nelíbí, ale jsou i lepší barvy, a podívám se na něho, jestli jde na něho i změnit barva. Tak motivo. No tak to jsme nedali, protože já jsem se, mám 67 pošku a ho už asi nedohoníš. A on je daleko, strašně. On má speedhack, to je jasné. Pojďme robit ten level radšej. Jo, leveling road, kámo, ten race, ten mi jde docela dost a má, jestli se podívám, jestli tam je furt ten se speedhackem, jest to? Ty. No dobře. No ne. No super. Založíš ho? No, možná. Víš, kde to je?
Ten, čo sme robili doteraz. Jo. No to viem. Hele, super, mám furt ten môj rekord. MHDGTACZ. Kámo, ja som nevyčistil a ešte som měl tady. SFTLV, ten som měl a Vinevúd som měl. Lol, on to vyhral. Čím? Tak. Poď. To je pri tom pohári, nie? No proste máš to vlevo dole, vlevo. Je ja... tam nemovka u toho. Ja viem kde, ale neviem jak sa to ani zakladá. Môžem taký iný urobiť, vlevo no, vidím ho. A budu natáčať tak do štvrt. Tu vieš tie veľké budove, tam je také červené. To je možno tak jak zhod... Nieco založ proste. Dám za 10 000, to ich bloknem. Za 5, dej. Dám za 5, teda. No, to je s motorkami, kroskami. Aj to, jo, to... Kámo, ale ten mi nejde vôbec. To dáme, počkaj na niekoho. Keď to vyhrám ja, tak ti dám z toho niečo. OK. Nech sem niekto príde. No tak poď levý, ale tu nikto nepřijde, ja to stejne neumiem tyhle ty rejsy. Oni, ja som tento ešte nehral túto mapu, tak ja neviem. Jaj. To je nieco ako NRG soutiež. Ja to poznám. Jo, ale to... i lidi, možno ste si mohli všimnúť nového skinu, je fakt super podľa mňa. 10 CZK a ja som nevinil co dělat s CZKčkama. Jsem si dal tenhle ten nový skin a ty CZKčka jsem nakonec prodal vlastně, protože jsou mi vlastně k ničemu, takže... Ty už si to vzal? Nie. Tak, vlastně ty jsi první Slovák, s kterým natáčím, já jsem vždycky natáčel s Čechem, jakoby. Jo, dal jsem to. Kámo, já to dám teďka taky. Yes. Teďka čekuj tu skillu. Kámo, jedu. To seru, jedu z toho pryč. Ja si to tady jdu ale projít. Kámo, jedu do textury. Tak. Ja to potom založím. Yep. Vypršel vám čas. Jo, dobré. Vezmu tohleto auto a jedu to založit. Docela málo jakože životu. Počkaj, nastúpim. No, ja to založím, nemusíš nastúpiť. Som v aute a není, založ to. Dá za 10 000, nech bude väčšia výhra. 10? OK. Hm? Ale když to nedám, tak sme šilene prodelali. A tam bude ten speedhacker, tak to možno nedáme, ale skúsim ho bloknúť. Jo. Ty si člen gangu? Ne. Ja aj tak to je tento. Lebo ja som si dal takú prácu, že kde fotím členov gangu a také. No teraz ja som jedno odfotil. Získal som 1600. Jop. To není špatný job. Ja som to raz robil, keď tu bolo veľa ľudí a mal som za 5 minút 20 000. Keď boli pri mne sami. Tak ja to dám za tie 10, jo teda. No, poď. To dám. Ja to už si založil. O, je tu nek. Podaj štart, lebo... Si vedle mne? Nie, ale nevadí, ja ho dám. Poď. Poď, Leviat. Hneď pustí nitro. Rýchlo. Ale poď na ňo z druhej strany, poď. On je pomalý, ja ho dobehnem a už som pri ňom. On má tie kraši, čo som mal ja včera. Blokol som, jej. Poď na ňo z druhej strany, poď, ďalej. Idem. Neprekoď sa. Som sa pretočil, ale mám 63, poď. Poď ho srazíš. Idem, zo zadnú. On je pomalý, on má tie kražlaky, jak som mal ja včera, či hele, kedy to. Bubble sa prihlásil. To ho dám. Dáš 15 000 výhry potom? No, to bude, ja vyhrajú tým pádem 30. No tak...
dám ti 15, 12 a půl. Provokace. Umlčil hráče Trouble Gang Jay-Z, to je ten s tím speedhackem. To on, ano, to bylo on sami zda. Jo, Trouble Gang. On je prvý stále? Jo, musíš ho srazit. Sejmi ho. Zatím ho nevím. On se rozsekal, to je debil. Jsi jo, prvý? Jo, jsem první. To je lofas, on se rozsekal. Už nemusíš tím pádem srazit nikoho, ale můžeš, jako jak chceš. Za tebou je, narazil jsem ho. Ale jak, nějak to nepomáhá. Jak ses netrefil, pojď znovu z druhé strany. Z druhé ještě? To bys sice nestihl, tady mi na hlavu spadnul to auto. Wow. Jsi prvý zatím? Jo, pořád, já jsem skilla v těch racech. To dáš. Já tu mám i rekord. Kámo, já jsem v tomhletom rejsu skill a to neznáš, mám rekord, největší skill. Jednou mě tady dal chlápek se speedhackem, který mu, myslím, že potom dali ten rejs smazali, dali mu ban, nevím to jistě. Takže byl tu nějaký crash, ale úplně na nejhorším místě, co se to mohlo stát. Já tam mám úplně jasně vyhraný závod o 10k, já jsem to prohrál, já jsem plný lofas. Lol. Takže jdem znovu, že jo? Takže, já jsem si tě ještě trošku slumil, protože si tam byl trošku, ne úplně moc, ale byl jsi tam trošku víc než já na začátku, takže jdeme na to. Já tady založím ten race a minigun. Tak. Vlastně to, teďka bychom to mohli dát za 15. Pojďme na 15, ne? No, můžeme. Tak ok. Jsem druhá za 14. No, race hodně. Velká. Tak pojď se připoj. Já musím jít von z toho tady. O ne, o, no, do mlka. Počkej. Vrátě se. Počkej, vel. Je tam někdo? Ne, počtu, ale výhra. Jsem tam, asi. Ok, tak jedem. Ještě nechodíme, počkáme. A to je možná moc za těch 14, víš co, potom to dáme za 10. Nebo... Tak pojď, jedem i dva. Počkáme, jestli někdo přijde. Možná jo, no. Ještě to pojďme písat. Jdu zaspamovat. A jsou tu. Bubble je tu. Hele, někdo se připojil. Bubble. Bubble, fakt? Mám vám laknuť? No, z druhé strany. Albo, počkaj, či ma dobehne najprv, ja ho potom dobehne. Poď. Letel som prvý, ale ja ti dám, až vyhrám ja. On nás nedobehne. Ty máš ten speedhack, že jo? Ale už... Nie. Tak. Mne to krášuje trochu. Já ho blokne teraz, kuchaj na to. Já, že bez limit. Spomalím a teraz. Ježiš. To je lofas, to je lofas. Kámo, ale neblokuj ho, to je kámoš. Okej, a dáš to? Jo, pohoda. Takhle, můžeš tam ale před koncem. Jo, pojď před konec, tam ho možná bloknu, jestli budeš první, jestli budu první. Počkej, o kolik se jde? O 45? O 42. Pojď, jo, ale mě dohání, kámo, on je docela rychlý. Já ho jdem bloknu teda, aby si vyhrál. Jo, hele, ale on nějak zpomalil, on zpomalil. On jde blbou cestou. Lol, co to dělá? Já ho bloknu aj tak. Já jdem po kraji, takže nechom. Ale on jede, on jel do středu. On mě asi chce nějak srazit, nebo nevím, co chce udělat. Nevím, co chce udělat. Kámo. Já tě počkám a půjdem vedle těba, a keď půjde, tak ho nabúram. Aha. A tu si. On, ale on jel do středu, lovo. Já jdem za tebou s nitrou. Keď půjde zozadu, tak ho bloknem nějak. Aha. Zatiaľ nejde, ale on tě chce nějak bloknout.
No a taky si to myslím. On chce ťa tak narazit, aby ti buchlo auto a vyhral to. Aj kámo, ale jo, no. To je možné, no. A tu je, aj to nie, to bol admin, godlike. To byl hotring. Kámo, tady už je konec, to už nedá. Jo, 36. Lol. Kolko? Lol, co to bylo? Kolko? 35. Lol. Co to bylo? Jaké dáš něco z toho? O, ide 102. Jaké, co má, počkej, to bylo za 14, 17, 500. Já si tě odfotím, hej. Dík. Prosím. Kámo, 14 FPS, fakt super. Jedeme znova, pojď, jedeme za 10 a potom po tomhletom rejsu už to ukončíme. Tak jedem. Keby dají nějaký event ještě na ukončení. Lomeno, rejs hodně. Vin. Hele, někdo je za mnou. Lo, aj kocinánek, aj ten gp. Jsme tu 4 a lo, 40 tisíc vin. 5 jsme tu vyhra, 50 tisíc, o. Aj koko je tu, aj kocinánek. Koko si až prdel. Víš, kdo to je? Hej. Tak pojď levý out. Vyhra 50 tisíc. Pojď. Já jich blokujem, bloknem někoho. Oni sám stojí. Pojď z druhé strany, dělej. Jeden mě má, pojď z druhé strany, rychle. Je, mě se prevrátilo auto. A nie, ok, jsem zpět, jdem z druhé strany. Koko neskoro vyštartoval, tento nedal, hen toho zrazu. Já jsem první, kámo, je za mnou Kocianek. A dáš mi 25 tisíc, až vyhráš, lebo vyhraj 50 tisíc. Jo, dám ti, počkej, my jsme to dali za 10. Dám ti 20. Ok. Jsi pěkně vydělal, kámo. Dobře, že jsme, keby to dáme za 20. Hello, event. Jo. To nevím moc, ale můžeme jít potom ukončit to poraz. Určitě jsem ještě nejel, a to mám nahraných 340 hodin nějak. Já mám 500, skoro 600 a ještě jsem tam těž nebyl. Raz jsem tam byl sami. Ahoj, League Referral, kámo. Jsi prvý? Rušíš mě při natáčení, ale to jako nevadí mi to, když mi píšeš do PMka. Jsi prvý? Ano. Ale jeho. Mohl bys ho natočit, je za mnou docela. Tu je, tu. Narazil jsem, ale ne moc. Jenom dozadu, viděl jsem, jak mu to trošku to ludíš tě, loveno event. To Knights dal, majitel dal ten event, já tam půjdem rychle, vyhraj to. Jo, vyhraš já tam taky půjdu. Musíš to dať a ukončíme to eventom. Jo. On je za 10k, jo. No. Vyhráš, podělal to drahé něco. A není, pojď, pojď na to vyhraš. Někdo ti tam mluví. Počkej. Tam za mnou. Počkej. Tam za mnou. Co to bylo? Co to bylo? Jsem tu. Vyhrál jsi? Jo. Jo, 50k, a jaké máš jde, jo? Da, já už jsem na mě dali 25k, či 20. 22,5 jsme se domluvili. No tak to je jedno. No. Lol, vyhra 290 tisíc. Víš, jak jsme tu na hrací koně. Lomeno, kámo, je tady, já si dám, vole, parkour moc, ale tu tady přeskakču, vole, já jdu. Kámo, jo, tohle to jsem viděl u Legexe, myslím, že autodrom je lepší. Lomeno, autodrom je lepší. Pojď. Pojď. Oni se tu tlačí. Já nevím, kde mám jet. Já jdem všade, hoci kde. Lol, išel jsem zle. Tady to za to jde, už vím, kde asi. Pojď. Kámo, musíme nějak to. Já jdem za adminou stále. No, nevím, tak kde je konec. A tak event skončil. Lol. Jak rychle naš. Jak rychle našli. Cíl. To jsem ještě neviděl, že by takhle rychle končil. Jdeš ještě jeden race? Ne, já už to ukončím. Okay. No, takže já se u dalšího videa s váma loučím, no a no, neloučím, jdeme ještě jednou. No, nebo nejdu. No, takže já se u dalšího videa s váma loučím, no a čau.
Čau.